Ahojte mutanti, já vás vítám u dalšího dílu mého fanplaye na hru Super Mario Bros. A my už si tady hnedka bereme nějaké kytičky, nějakou Mariánku a zneškodníme tyhle dvě želvy homosexuálního ražení. No tak vyskočíme a rozbijeme tento bločík, aby jsme si dokázali, že jsme velcí a už jsme malí, bohužel už jsme malí, ale... To vadí, protože jsme prohráli a to já úplně nenavidím. Takže úplně v klidu, nebudeme se rozčilovat, jsme lidi, hrajeme to pro zábavu, je to fanplay, měli bychom si to užívat. Zabijeme jí, ale ne, nikoho zabíjet nebudeme, jenom je zneškodníme těmito červenými bobky, který jim vlastně neublíží. Jenom jim rozleptají kosti a vnitřnosti, ale jinak budou v pohodě. Ale my si to budeme mašírovat pořád dál a zneškodníme tyhle dvě houby, které mě už tady hodně, ale hodně, hodně štvou. A teď si tady rozbijeme hlavu a vykadíme se, aby se nám pěkně hrálo. Ale my už si to mašírujeme opět dál, zabili jsme tady tu masožravku a teď se pokusíme těmito červenými bobky, ohnivými bobky zabít všechno, co tady bude. Opět tam vidíme marihuanu, takže se pro ní vrátíme, aby se nám trošku lépe hrálo, aby jsme se trošku víc zasmáli, jenže teď jsme se trošku zasekli, ale to nevadí, protože už postupujeme dál, vezmeme co můžeme, aby jsme měli co nejvíc penízků, aby jsme byli co nejvíc bohatí a mohli jsme si pak vydržovat nějakou modelku, možná i tu princeznu na konci, uvidíme, jak to s ní dopadne. Zatím jsme nesmrtelní, takže můžeme si dělat, co chceme, můžeme volit, koho chceme, můžeme ukazovat, co chceme a tím, že jsme zebrali tu hvězdu, se nám nic nestane. Máme takovou imunitu, která právě skončila, ale díky červeným bobkům nás jen tak něco nepřekvapí. Zabijeme toto, zabijeme tamto a budeme opravdu velcí páni, takže ještě tamhle to zkusíme vzít a je tam opět marihuana, takže skočíme proto a teď bude následovat smích. Tak tohle bylo docela nepodařené, no ne vždy se to podaří. Zabili jsme okřílenou želvu a jdeme dál. Tato hra pochází z roku 1985 a sami si vzpomeňte, co jste v roce 1985 dělali, kde jste byli, co jste měli. Rok 1985 to bylo vlastně v minulém tisíciletí. Tehdy se ještě neholilo podpaždí, neholilo se skoro vůbec nic a výrobce holicích zařízení měli opravdu špatné období. Ale my už si to skáčeme k cíli, takže kolik myslíte, že skočíte? Bude to plný počet, ano, je to plný počet a my se vracíme do hradu, do malého hradu a vstyčili jsme komunistickou vlajku. Mario je zřejmě komunista a ve volbách volil asi pana Zemana, nebo těžko říct, koho volil, je to takovej nestraník. A my jsme v dalším levelu a tento level naprosto nesnáším, je mi z něho už blbě, když ho vidím. Úplně se mi zvedá koleno, když ho vidím a cítím, páč, já to nesnáším, protože mě tady vždycky tady ty sviňáci bílí zabijou, anebo ty hnusné rybky. Strašně blbě se to ovládá. Protože po každém mávnutí tady tou ručkou musíte mačkat na tlačítko. Já nevím, proč se nemůže to tlačítko držet, aby byl pořád nahoře. To je tak strašně hnusný. Úplně to nenávidím, ten level. Takže to rychle přejdeme, nebudu se k tomu ani nějak vyjadřovat, tak jsme měli štěstí. A co nejrychleji k cíli, zabijeme tady toho běláska, který je mi nepříjemný, protože je bílej. A co je bílý, to někdy opravdu není nejlepší. Tady ty ryby jsou opravdu všechny jiný, jak vidíte, těch tři byly úplně stejný za sebou. Takže opravdu design levelu je opravdu level minus 23. Hodnotím to negativně, zase dvě stejné rybky. Proč tam nemůže být jedna modrá, jedna žlutá, jedna červená? Proč musí být tady za sebou zase ty šedý? Proč? Proč na mě musela zaútočit? Proč? Já jsem byl úplně v klidu, viděli jste, jak prostě na mě šla? Jak cenila zuby, jak jí úplně
sliny šly z její rybčí tlamičky. Zase dvě červený, takže rychle pryč, protože už to nemůžu rozdýchat tenhle level. Už se tam nikdy nechci vracet, doufám, že v dalších světech už není žádný podvodní level, protože mě to totálně vytočilo. Aspoň jsme skočili 2000, i když nic moc. Takže opět vystrčíme vlajku, nebo ne? Jo, je tam vlajka, takže opět komunista, Mario jde dál. Takže jdeme na třetí level druhého světa. A tady je taktika úplně jednoduchá, poběžíme co nejrychleji a na všechno ostatní kašlebe, protože tohle je další z těch levelů, kde jsou ryby. A jak kde jsou ryby, já to opravdu nesnáším, ty ryby, hnusný. Tady aspoň vezmeme teda houbu, očekávám, ano. Takže jsme o něco větší, máme tedy větší šance. U princezny jsme větší! Proč? Proč musela na mě ta ryba zaútočit? Viděli jste, jak po mně šla? Ty vole, to je zlatokopka, po mně prostě jde, takže... Ne! Proč jsme museli spadnout? Proč? Teď tady gravitace nemusí vůbec působit, proč? Ježíš, já jsme zase malí, tímhle si tou princezny jako nějak moc nevyžehlíme, no tak jdeme rychle dál, ať už to máme u konce, vezebereme tady nějaký peníze, zase tři, červený, proč? To jsou všichni kloni, nebo co ty vole? Tak, jdeme dál, rychle, rychle, už budeme u konce, cítím to. Už budeme u konce, ano, je to tak, takže a teď si skočíme aspoň 5000 pro radost. Dáme je, nebo ne? Když je nedáme, tak si uříznu varle. Vidíte. Ještě, že tak. Takže, vystrčíme vlajku, bude komunistická vlajka, komunisty Mária. Bude? Nebude, tak tady není komunista, tady je zřejmě jinak zaměřen. A máme tady poslední level a tenhle je opravdu, ale opravdu těžký. Ale leda tak pro mutanty jako jste vy, já už to mám nacvičený, takže mě tady nemůže nic překvapit. Vezmeme si houbu, aby jsme si trošku šplhli u princezny. A bacha na ohnivý bobek z lávy. Tady budou lasery a to je taky primitivní pás, stačí jenom trošku na své fajnové noky započítat na svých stopkách a nic se vám nestane. Tady už je to trošku složitější, laser, výtahy a musíme být přesní, páč tady ještě lítají ty ohnivé bobky, které jsme už cítili v minulém díle, takže bacha na to. A teď jak vezmeme tyhle malý, ano, ano, on se může Mario takhle skrčit a může přitom i kadit, takže on vlastně hraje a kadí zároveň, to je velice, velice nepříjemné. No tak to jsem teda zvědavej, protože jsem doufal v to, že aspoň budeme velcí, kdyby se nás dotkl, takže to chce načasování, ano, a my jsme to dali. Takže dámy, pánové, mutanti a všichni ostatní tvorové, my jsme to dokázali. Takže opět tady někdo píše fuck you Mario, nevím co si tím dokazuje. My si nic dokazovat taky nebudeme a já jenom poděkuju, že jste sledovali tento díl, jenomže tentokrát už není Mario pedofil, protože je menší než ta holčička, teď je pedofil ta holčička. Já vám děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, mě to opravdu potěší, zvedne mi to koleno a pokud budete chtít, příští neděli bude další díl, tak na to mrkněte, vemte si kapesníček a sajonara, ta ryba ve druhém levelu byla asi kráva.